Zdravím vás pri tomto videu a v dnešnom videu sa budeme zaoberať prípadom Amandy Knox alebo Amandy Knoxovej. Tvojou úlohou bude určiť, či táto žena mohla vraždiť. Bude to po česky, takže poďme na to. Amanda Knoxová je americká občanskoprávna aktivistka a spisovateľka, ktorá sa dostala do celosvetového povedomia poté, čo sa stala podezrelou v prípade vraždy spolubydlíci Meredith Kercherovej, ke ktorej došlo 1. listopadu 2007 v italskom meste Perugia. V roce 2009 byla Knoxová za vraždu odsúdená, v roce 2011 oslobodená a o 3 roky pozdej opäť odsúdená. Teprve v roce 2015 byla najvyšším odvolávacím súdem definitívne sproštená obvinení, prípad vzbudil medzinárodní kontroverzi. A teď pekne po požiadku. Pozadí prípadu. Amanda Mary Knoxová sa narodila v Seattle, Spojených štátoch amerických. Po absolvovaní strednej školy sa prihlásila na Washingtonskou univerzitu, kde sa venovala štúdiu lingvistiky. Byla pomerne úspešnou a populárnou študentkou. Školu si platila sama prostredníctvom rôznych brigád. V roce 2007 sa rozhodla absolvovať jednoleté štúdium italštiny na univerzite v Perugii. Zde sa nasťahovala do patrového domu na Via della Pergola číslo 7, kde zdieľala byt s dvojici Italek a študentkou univerzity v Lícu Meredith Kercherovou. Knoxová jej ich vztah popsala ako přátelský, vylúčila však, že by byli nerozlučnými kamarátkami. Každá sa také stýkala s iným okruhem lidí, zatímco Kercherová byla popisovaná ako tichá, uzavřená, nekonfliktná dívka. Knoxová měla byť nespoutaná, divoká a ľahkovážná. Čertica. V Perugii si přivydelávala ako servírka v restaurácii Le Chic, ktorou vedl Patrick Lumumba, pôvodem z Konga. Asi týden pred vraždou Kercherovej sa na koncerte vážne hudby seznámila ze studentem informatiky Rafaelem Solecitou, s nímž trávila nasledujúci dny. Vražda Meredith Kercherovej. 2. listopadu 2007 v 9 hodín ráno dostala poštovní a telekomunikační policajní jednotka hlášení o nálezu dvou mobilných telefónov v záhrade jedného z domov v Perugii. Zistili, že telefóny patrí Kercherovej a proto je prišli vrátiť majiteľce do domu na Via della Pergola číslo 7. Na míste narazili na Rafaela Solecitu a jeho přítelky Amandu Knoxovou. Ve zhruba stejnou dobu sa na místo dostavila také druhá spolubydlící se svým přítelem, ktorá je Knoxová zavolala. Policistom zdelili, že mají podržený na vloupaní. Vchodové dveře měly být otevřené, okno v patře rozbité kamenem a v koupelně našli stopy krve. Pokoj Kercherové byl zamčený a zevnitř nikdo neodpovídal. Zatímco policisté procházeli dům, Solecita vše telefonicky ohlásil karabinierom. Po vyrážení dveří na pokoji Kercherovej našli jej mŕtve telo zakryté svetlou přikrývkou. Na zemi sa nacházelo oblečený nasáklé krví. Krevní stopy, včetne krvavých otisků rukou a nohou, sa nachádzali jak na podlaze, tak na zdech a dvěžích. Ve vedlejším pokoji byli rozházené věci a rozbité okno. V kúpeľne byli stopy krve na umývadle a krvavý otisk chodidla na podložke u sprchy. V záchodové misi byli výkali. Nedlouho po začátku vyšetrování na místo dorazili i zástupci médií, včetne televizních štábů. Vyšetrovanie. Pitva prokázala, že Kercherová byla znásilnená, škrtená a pobodána nožem, ktorý sa na míste činu nenašiel. Hluboká rána na krku potom spôsobila jej vykrvácení.
Na pohlavných orgánoch obetí byli nalezené stopy mužské DNA. Ďalšie stopy mužské DNA byli objavené v pokoji na polštáži a na ručníku. V koupelne byla nalezená ženská DNA v krevných stopách, na umývadle, na vypínači a na podložce u sprchy. Oznamovateľ Solečito byl 5. listopadu pozván k výslechu. Forenzní tým pracuje uvnitř domu i venku. Policisté si myslí, že jde o zinscenované násilné vniknutí. Skleněné střepy jsou na rozházeném oblečení a ne pod ním. Velký kámen se zdá moc těžký na to, aby ho někdo hodil do okna v prvním patře, a moc velký na to, aby proletěl malou prasklinou mezi okenicemi. Taška, šperkovnice, foťák a laptop leží všem na očích. Od jejího pokoje vedou k předním dveřím krvavé otisky bot. A v koupelně je na koberečku krvavý otisk chodidla. Když policisté dávají mezi důkazy Mereditinu podprsenku, všimnou si, že něco chybí. Je to roztržené. Schází část z háčky. Je utržená. Je utržená. Háčky chybí. Ano, ano. Chování Amandy Knoxové a jejího přítele přitahuje pozornost. Mereditiny přátelé říkají policistům, že vůbec nejsou rozrušení. Dokonce viděli Amandu s Rafaelem se smát a žertovat. Za Meredith se pořádá vigílie, ale Amanda s Rafaelem se jí neúčastní a místo toho jdou na večeři s přáteli. Když jsme vzali dívky do kuchyně, aby se podívali na nože, Amanda zareagovala tak, že si dala ruce na uši, jako by se pokoušela přerušit hrozný zvuk, který slyšela. Vypadalo to na nervové zhroucení. Listopadu, 5 dní po vraždě. Rafael Solečito je předvolán k výslechu. Amanda jde s ním a její chování se opět zdá divné. V čekárně cvičí jogu a dělá provaz. A zdá se, že se alibi tohoto páru rozpadá. Amanda řekla policii, že noc vraždy strávila v Rafaelově bytě. Uvařili si, dívali se na film, milovali se, kouřili marihuánu a šli do postele. Ale když vypovídá o samotě Rafaele, příběh se mění. Už si není jistý, jestli s ním byla Amanda celou noc. Knoxová si později stěžovala, že jim bylo odepíráno jídlo a pití, nesměla použít sociální zařízení, bylo jí vyhrožováno 30-letý vězení, pokud se nedozná, a minimálně 2x vyšetrovatel udeřil do hlavy. Italská strana táto tvrzení odmítla a výslechy označila za intenzívny, ale korektní. Knoxová vypovedela 1. listopadu, dostala od majitele reštaurácie Lečík Partická Lumumbi SMS správu, že nemusí chodiť do práce, pretože v reštaurácii nie sú hosté. Ona na to odpísala: uvidíme sa později. Knoxová byla konfrontovaná s výsledky analýzy svojho mobilného telefonu. SMS od Lumumba, jej šéfa, byla zmazaná. Našla sa však jej odpoveď na túto správu, ve ktoré napsala: dobře, uvidíme sa později, ako som už povedal. Večer se bav. Z toho vyšetrovatelia usudili, že Knoxová miela z Lumumbe 1. listopadu večer schúzku. Knoxová následne učinila výpoveď, ve ktorej uvedla, že si vybavuje setkanie s Lumumbou na basketbalovom hřišti, kde sa dohodli, že pôjdu k ní domu. Lumumba miel mít veľký zájem o Kerčerovo a chcel sa s ní setkať. Ve svojej výpovedi Knoxová dále uvedla, že si spomína je na to, že miel Lumumba s Kerčerovo pohlavný styk, zatímco ona čekala v kuchyni. Potom sa ozvali výkšiky. Spomienky miela velice zamlžené, ale pripustila, že Lumumba mohol ten večer Kerčerov zabiť. Sama sa probudila 2. deň ráno v byte Solečita. Jeho účasť na vražde
nemohla potvrdiť ani vyvrátiť, pretože jej spomínky byli zmatené. Na základe tejto výpovedi byla Knoxová, Solečito a Luma zadržení ako podrželi. 6. listopadu napsala Knoxová prohlášení, ve ktorém sa predchozí výpoveď vyvrátila. Podľa ní vedlo k jejímu dozdaní vyčerpání, zmatenosť, šok a nátlak vyšetrovateľu. Túto výpoveď učinil po mnohohodinovém výslechu temiž ve 2 hodiny ráno. To, co pôvodne popisoval ako reálne spomínky, mieli byť dnes nové obrazy v jej hlave, ktoré sa jej vraceli. 20. listopadu byl Patrik Luma v spoločnom obvinení na základe výpovedí návštevnice restaurácie, ktorá ho 1. listopadu videla obsluhovať. K výpovedi svého přátele Rafaela Solečita Knoxová uvedla, že sa ze strachu z vysokého trestu snaží zachrániť si vlastní kúži. Tým, že potvrdzuje jakoukoliv verzi vyšetrovateľu zamieženou proti ní. Solečito svoj výpovieť pozdej označil za vynúcenou. Analýza. Stop. Analýza DNA z místa činu potvrdila prítomnosť Rudy Guideho. V této fázi vstupuje do děje další africký imigrant. 20-letý Rudy Guidey z pobřeží Slonoviny žije v Perugii. Detektivové nachází krvavý otisk jeho palce na povlaku polštáře, který byl pod Meredithiným mrtvým tělem. Protože jde o imigranta, mají v databázi jeho otisky. Policie vtrhne do jeho malé garsonky a z jeho zubního kartáčku udělá testy DNA. Ta se shoduje se stopami nalezenými na ramínku Meredithiny podprsenky a na levém rukávu její bledě modré mikiny. Rudy Guidey prchá ze země. Je zatčen v Německu. Nadšený basketbalista se s Amandou a Meredith seznámil po basketbalovém zápase, který hrál se studenty, kteří bydleli v bytě pod nimi. Oslavovali a společně kouřili trávu. Mezitím je vyvráceno Amandou vymyšlené obvinění Patrika Lumumby. Jeden ze zákazníků baru mu poskytne alibi a on je propuštěn. Jak napadlo Amandu Knoxovou zmínit před policisty Lumumbovo jméno? Poprvé uslyšíme audionahrávku jejího vysvětlení žalobci. Přepis byl předložen u soudu, ale audionahrávka ne. V doprovodu tří právníků a tlumočnice je Knoxová 17. prosince 2007 dotázána, proč řekla policii, že zločin spáchal Lumumba. Proč jste si to myslela? Proč? Byla jsem vystresovaná, vyděšená. Bylo to po několikahodinovém výslechu v noci. Já byla nevinná a oni mi říkali, že jsem vinná. Co vám řekli policisté? Policisté mi řekli, víme, že jste byla v domě, víme, že jste dům opustila. A chvíli předtím, než jsem zmínila Patrikovo jméno, na mě tlačili. Někdo mi ukázal zprávu, kterou jsem mu poslala. Co je neobvyklého na naléhání policistů? Jen dělají svou práci. Nemohla jsem pochopit, proč mi říkají, že jsem lhala. Pořád říkali, že jsem lhala. Prve jste mi řekla, že by to mohla být pravda. Ve chvíli, kdy jsem zmínila Patrikovo jméno, jsem myslela, že by to mohla být pravda. Ale potřebují toho víc, tak se vrací na místo činu. 46 dní po vraždě nachází pod koberečkem sponu od Meredithiny podprsenky. V gumových rukavicích ji seberou a prohlédnou. Stane se nejkontroverznějším důkazem při vyšetřování. Obhajoba bude tvrdit, že mohla být za tak dlouhou dobu kontaminována. Vyšetřovatelé také poprvé použijí luminol, chemikálii, která zvýrazní neviditelné skvrny od krve. V chodbě se objeví tři jasné stopy a další malé skvrny od krve. Nové důkazy, ale kontroverzní. V Seattlu se rozbíhá kampaň, která má dokázat Amandinu nevinu.
Její rodina se obrací na firmu krizové komunikace a skupinu nazvanou Přátelé Amandy. Je to jen malá skupina lidí, kteří se nazývali Američané a proslavili se jen větou, že Američané by měli poslat mariňáky, aby Amandu Knoxovou zachránili. Guide, imigrant, původem z pobřeží Slonoviny, hrával basketbal s mladíky přízemního bytu. V minulosti měl problémy se zákonem kvůli opakovaným loupáním. S Knoxovou a Kerčerovou se několikrát setkal, všichni otisky stopy DNA nalezené v pokoji Kerčerovej a na jejím těle patřili právě jemu. Jeho DNA se našla také na svetru, na kabelce, na látce rozříznuté podprsenky, na ručníku a na na vankúši, kterým bylo tělo Kerčerovej podložené. Stopa, jeho boty se našla na podlaze a na fragmentu skla z rozbitého okna. Fekálie v záchode byli také Guideho. V době vraždy byl zachycen průmyslovou kamerou blízko místa činu. Guide uprchol do Německa, odkud byl 6. prosince vydán zpět do Itálie. Přiznal, že v osudnú noc u Kerčerové byl. Chtěl s ním mít pohlavní styk, ale neměli u sebe kondom, proto se chtěl pouze osprchovat a odejít. Když ze sprchy vylezl, uviděl v pokoji neznámého muže, který ho napadl a porezal na ruce. Kerčerovou našel na zemi v kaluži krve. Snažil se jí nějak pomoci, přičemž na místě zanechal své stopy. Potom dostal strach a utekl. Guide také původně řekl, že Knoxová s ním být nebyla. Později však vypověděl, že před objevením těla zahledl právě Knoxovou a útočníkem, který ho porazil nožem, byl Solecito. Z forenzní analýzy ďalší místnosti vyplynulo, že na umývadle v koupelne byla jedna kapka krve patřící Knoxové a několik svrn obsahujících DNA jak Kerčerové, tak Knoxové. Skvrna na předložce u sprchy odpovídala otisku bosé nohy. Při kontrole místa či činu luminolem se našli další bosé stopy stejné velikosti. To vedlo k úvaze, že se na místě činu pohybovala bosá osoba, která si ušpinila nohy krví oběti. Státní zástupce tvrdil, že velikosti stopy odpovídá Solecitovi. 46 dní po vraždě byla pod koberečkem nalezena odřezaná spona od podprsenky. Súdny proces. 28. října 2008 byli Solecito a Knoxová oficiálne obvinení z vraždy Kerčerovej. Rudy Guide byl souzen oddelene, jelikož souhlasil se zrychlením řízením. Dôvodem byla obava jeho právniku z mediálneho zájmu o Knoxovou, ktorý mohol negatívne ovlivniť rozhodnutí poroty, pokud by byli souzeni společne. Za vraždu byl odsouzen k 30 letům odnětí svobody. Po odvolání mu byl 22. prosince 2009 znížen na 16 let, čo je skoro o polovicu. Státním zástupcem případu se stal Giuliano Mignini. Ten se dříve neschválně proslavil v kauze tzv. Monstra z Florencie, nikdy nedopadaného sériového vraha, ktorý pravdepodobne zavraždil až 16 lidí. Tehdy Mignini vinil z vražd satanistický kult či svobodné zednáže. Podrželý byl i ze zneužívaní autority. Soud s Knoxovou a Solecitem začal 16. ledna 2009. Podľa Migniniho stala za smrti Kerčerové drogami poháněná sexuálna hra, ktorá sa zvrhla vo chvíli, kdy jej účastníci na rozkaz Knoxové dívku zavraždili, protože se jí odmítla účastniť. Knoxovou vykreslil ako veskrze skaženou sexem posedlou narkománku bez zábran, ktorá zmanipulovala Solecita a Guideho k vražde své spolubydlíci. Ako presvedčivý dôkaz uvedl stopy Solecitove DNA na spone od podprsenky.
DNA Knoxové v krvi na umývadle, jej pôvodní doznaní a výpoveď Soležita o jej absencii v jeho byte v dobie vraždy. Hlavným svedkom obžaloby sa stal bezdomovec Antonio Curatolo, ktorý vypovedal, že Knoxovo a Soločita videl 1. listopadu v noci nedaleko místa činu. Přestože sa Curatolo priznal, že každodenne užíva heroín a ve svojej výpovedi si často protirečil, súdca ho označil ako za dôveryhodného. 29. prosince 2009 byla Amanda Knoxová odsúdená za sexuálny útok, vraždu a krivé obvinenie k 26 rokom väzenia. Rafael Soločito za sexuálny útok a vraždu k 25 rokom odnetí svobody. Během pobytu ve väzení byla Knoxová vyšetrená lékařem, ktorý oznámil, že je HIV pozitívny. Do svého denníku si proto zapsala seznam mužů, se ktorými měla sexuálny kontakt a zišťovala, ktorý z nich ji mohol nakaziť. Tento denník unikl do médií, ktorá ho opäť využila k vykreslení Knoxovej ako promiskuitní a amorální ženy. Následne bylo lékaři oznámeno, že HIV nemá. V roku 2009 sa Knoxová a Soločito odvolali. Pri nasledujúcom súdnom procese byli vyšetrovateľom vytknutí chyby pri zbieru a vyhodnocení dôkazu. Na mieste vraždy sa pohybolo množstvo lidí bez ochranných obleků, a to včetne ďalší spolubydlící, ktorá manipulovala s niektorými vecmi. Kerčerová nebyla miežená teplota tela, ktorá by určila presnú dobu úmrtí. Tá mohla pomoci vyloučiť Soločita ako páchatele, jelikož byla do pozdních večerných hodín zaznamená aktivita na jeho počítači. Spona z podprsenky objevená až o 46 dní po vražde pod koberčekom mohla byť DNA Soločita pouze kontaminovaná. Jeho DNA pak nebylo nalezeno na látce podprsenky, ačkoliv by sa jí musel pri manipulácii se splnou také dotknúť. Přítomnosť DNA Knoxovej na umývadle sa dala predpokladať, jelikož byte bydlela a kúpeľňu bežne používala. 3. října 2011 byli Knoxová a Soločito sproštení obvinení. Trest za krivé obvinenie Lumumby byl Knoxovej prominut, jelikož mu zaplatila odškodné a v dobe propúštení si už túto časť trestu odpíkala. Po osvobodzujúcim verdiktu sa Knoxová vrátila do Seattlu, kde sa okamžite stala mediálnou hviezdou. Napísala knihu, zarobila na tom neskutočné peniaze. 26. března 2013 byl prípad vraždy Meredith Kerčerovej opäť otevřen nejvyšším súdem. Novým dôkazom mala byť stopa DNA na kuchynskom noži, ktorý sa našiel v Soločitovej byte a ktorý byl podľa rozmieru označen za vražednú zbraň. Na čepeli noža mala byť nalezená nevýrazná stopa DNA Kerčerovej. Na rukojeti pak výrazná stopa DNA Knoxové. Súd sa tentokrát kvôli kapacite súdnej budovy odohral vo Florencii. Knoxová sa odmítla osobne zúčastniť s tým, že nesouhlasí s justícií, ktorá prokazateľne udelala v jej prípade obrovské množství chyb. Soločito sa k súdu dostavil osobne až pred vynesením rozsudku. Obhajci Knoxové a Soločita namítali, že byt byl plný stop Guideho, ale stopy domnelých dvou pachateľov úplne chybieli. Soudce túto skutečnosť označil za dôsledek jejich systematického zahlazování, ačkoliv sa ani DNA Kerčerovej na čepeli nože v dostatečném množství nenašla. 30. ledna 2014 byli Soločito a Knoxová odsúdení nejvyšším soudem
k 25, respektíve 28,5 rokov letu viezení. K Knoxovi byl do trestu opäť pripočítan i trest za krivé obvinenie. Proti tomuto verdiku sa dvojice odvolala k najvyššímu odvolávaciemu súdu, ktorý je 27. března 2015 definitívne zbavil všech obvinení. Podľa všetkého bol vrahom iba ten Guide, ale nechám na vás, nech si svoj názor a záver urobíte sami.